Vítám všechny, kteří mají rádi má videa. Dnes vám chci ukázat nůž Hultafors. Já to vyslovuju tak, jak se to píše, ale asi se to správně vyslovuje nějak jinak, ale určitě budete vědět, o jaký nůž se jedná. A tady je jeho označení. No, bohužel vám ho už nemůžu ukázat v podobě, v jaké jsem si ho koupil. A koupil jsem si ho především proto, protože jsem chtěl vyzkoušet tu karbonovou ocel, z které on je udělaný, protože všelijaký různě chválí tu ocel a mám pocit, že určitě je dobrá. Bohužel, ale je teda pro mě karbonová a právě proto jsem si to už pořídil, aby jsem to srovnal s morama, které mám pocit, že rezaví až moc. A taky budu zvědavý právě, jak rezaví tenhle ten nůž. Je to nejlevnější nůž, koupil jsem to v Hornbachu a teď vám ukážu, jak jsem si ho teda já osobně přepracoval. Takže toto je moje verze tohoto nože a můžete to trošinku brát jako nějaký návod na výrobu vlastního nože za takřka mizivé peníze. Tak nejprve k tomu noži a pak ještě něco řeknu o té pochvě. Takže nůž má normálně délku čepele 93 mm, ale já jsem to zkrátil asi o centimetr a půl, aby se mi zlepšil poměr toho trnu, který tam je, a té čepele. A navíc, aby to mělo délku mého prstu. Aby ten nůž byl pro mě perfektně ovladatelný. Tohle je nejlepší délka na ovládání pro člověka. Taková to délka nože. Takže ručku mám udělanou přesně podle své ruky, na délku své ruky. A je vyrobena, tady to je zase ta kořenovice, což nevím přesně, co to byla za kořenovice, ale byl to kořen. Je to krásně tvrdé, dá se to nádherně vyleštit a je to úplně nádherné. A tady tohle je ořech a tady
ta tmavá část, to není kůže, jako většinou to bývám ve zvyku tam dávat kousek kůže, ale je to kůra přímo toho ořechu. A proto jsem to musel tady tak do takového obloučku i pěkně přizpůsobit tady tu kořenovici. Tady je vidět ještě ten trn, zasahuje až sem. Původně ten trn byl dlouhý asi jenom 5 cm a zasahoval by asi jenom takhle. Ale já jsem vlastně změnil ten poměr tím, že jsem zkrátil tu čepel. No a tady ta přední část a zadní část, tak je opět z kosti. Mám z toho teda obrovskou radost, je to takový mazlík zase pro radost jenom. Není to žádný nějaký super nůž, o to je to pro mě příjemnější. Takže nůž mě stál necelých 150 korun a myslím si, že z toho vznikl úplně nádherný nožík. Tady vzadu je ta kost ještě pojištěná takovým čepem jedním, nerezovým. Stejně jako je pojištěná i ta vnitřní čep, který je tady, ten trn toho nože, je pojištěný tímto jedním malým čepem. Tady ještě ta značka vidět. Doufám, že se to nebude nějak přeostřovat. Občas mi ten foťák začíná trošinku dělat nějaké neplechy. Tak a teď ještě dojdu k té pochvičce. Takže pochvička je z pevné hovězí kůže s volným závěsem a je vytvarovaná za mokra. Není to typicky nějaká skandinávská toulcová, takové to penisové pouzdro, ale je to takové, už jsem měl zbytek nějaké kůže, takže jsem to potřeboval nějak využít, takže v podstatě to je zase opravdu z nějakých zbytků, které jsem měl. A taková zvláštnost, abych to trošinku ozdobil, tak tady tu střední část, ta je pro tu ochranu proti proříznutí, tak jsem udělal z tmavší kůže. A vzniká tam taková ozdoba. A tady mám opět vyrobený volný závěs, který se dá z toho sundat. A z toho nožíku teda obrovskou radost. Je to strašně jednoduché. A opravdu za pár korun si můžete vyrobit nožík. Nádherně se to drží, je to lehounké ten nožík, příjemné. A v té pochvičce to drží úplně, to by z toho nevypadlo, to právě spíš a zatím to jde ještě docela těžko vytahovat. A zapadne to tam s takovým cvaknutím. Je to tam slyšet úplně. Takže další z mých vyrobených nožů, který vám ukazuju. Je to takový, berte toto video jako návod, jak může nějaký začátečník, třeba jako já, protože já se nepočítám za nožíře, jak si může vyrobit jednoduše nůž, který mu bude sloužit možná lépe než původní verze. Nebo ne lépe, ale bude s něho mít rozhodně větší radost z toho nože. Protože to, co si člověk vyrobí sám, anebo si to nějak uspůsobí, tak vždycky to vytváří nějaký dobrý pocit. Ještě jsem přemýšlel nad využitím toho původního plastového pouzdra, jakým způsobem by se dalo
využít a zkoušel jsem do toho zasazovat různé svoje nože a úplně dokonale do toho padne ten Victorinox zavírací. Ten tam padne úplně nádherně. A to je jenom taková blbost teda. Samozřejmě to člověk potom může používat ještě snadněji. Není to tam úplně 100%, samozřejmě, ale drží to tam, takže na nějakou rychlou práci, když potřebuje člověk mít nůž po ruce, tak to může využít ještě. Samozřejmě to vypadá divně, ale funkční to bude. Takže vám děkuji moc za sledování tohoto videa a samozřejmě budu rád, pokud mi napíšete, jestli ten nápad s tou předělávkou tohoto nože se vám líbil, nebo ne. Moc vám děkuji, mějte se pěkně, ahoj.